Krásné čtvrteční dopoledne vám ze studia Radiožurnálu Sport přeju. Já, Vavřinec Hradilek, v dnešním pořadu na Férovku si budu povídat s českou reprezentantkou ve veslování, trojnásobnou olympioničkou Lenkou Antošovou. Probereme nejenom veslování a její kariéru, ale také zejména její účast na pražských primátorkách, které se tento víkend již po 108. uskuteční v centru Prahy. Lenko, ahoj. Ahoj. Tak děkuji, že jsi dorazila. Ty máš ani ne měsíc po Tokiu a čekají tě primátorky. Jaký byly tvoje období po Tokiu po olympiádě? Já jsem si dala volno. Opravdu jsem netrénovala jako nějak systematicky. Občas nějaký sportík byl samozřejmě, ale dala jsem si dlouhé volno a vlastně před pár dny jsem začala trénovat. Co to znamená, nějaký sportík byl? Co si tím mám představit? No, tak spíš jenom procházka. Jednou jsem byla i veslovat a tak, no. A když takhle, jako lehoučce jenom. Když takhle měsíc nevesluješ, poznáš to potom, nebo? Tak poprvé jsem to poznala, když jsem byla na vodě. Bylo to dost náročnější než obvykle a trošku jsem si nebyla úplně jistá na té lodi, ale po druhý už se to zlepšilo a teď už je to docela dobrý. Takže taková je příprava na pražské primátorky. Lenko, už jsme nakousli tvojí účast na pražských primátorkách. Co pro tebe tenhle závod znamená? Pro mě je to veslařský svátek. Je to nejstarší závod u nás, má velkou tradici. A já si vždycky vážím toho, že můžu startovat na primátorkách. Už jsme zmínili, že je to 108. ročník, což je skoro neuvěřitelné. Po kolikátých se zúčastnila ty samotná? Tak to se přiznám, že nemám spočítaný, takže to nedokážu odpovědět. Tak je to pro tebe vlastně za poslední asi roky každoroční účast, nebo si vynechala poslední léta nějaký? Myslím si, že jsem snad nikdy nevynechala. A jak velký rozdíl je závodě v osmilech? Protože ty vlastně se primárně věnuješ dvojskifu, tak teď tam seš na osmi veslici. Tak co to pro tebe vlastně je v rámci nějaký přípravy nebo sehranosti? Jak velký je to rozdíl? Je to velký rozdíl, ale musím říct, že příjemný, že je to takový oživení toho stereotypu s dvěma veslama vlastně v lodi ve dvou nebo v jednom. Ale já letos teda pojedu skifa a osmu teda nejedu, ale pojedu ČZU 8 za univerzitu a na to se moc těším. Takže pojedeš 8. Takže vlastně pojedu 8. Já jsem si dočetl, že letos je vlastně nový pravidlo, že se nemůžou primátorek zúčastnit profíci nebo respektive členové těch profesionálních klubů. Tak co to znamená? Je to proto, aby ta konkurence tam byla vyrovnanější, nebo proč to tak je? Asi ano, aby vlastně nebylo předem jasné, kdo vyhraje. A já i proto jedu skifa, protože na osmi bych musela závodit za Děčín. A já jsem si vybrala skifa, protože tam můžu závodit za Slávy. Jasně, ten Děčín zněl tak trochu jako... Máš něco proti Děčínu? Ne, to vůbec ne, já pocházím z Děčína. Ale prostě ty holky se tam tak jakoby sejdou jenom na tu příležitost těch primátorek a já jsem si řekla, že bude jednodušší, když budu startovat na skifu. Jaká je ta atmosféra v Praze? Jak je to závodit prostě v centru Prahy? Je to moc krásný, navíc máme hodně diváků, že jo, což obvykle nemáme u nás někde v Račicích na závodech. Takže je to fakt příjemný, takový pro mě jedinečný. A loni asi vlastně ti diváci tam moc nebyli, nebo byli, tuším, že byl po té koronavirový. Ale jo, taky byli. Jo. Takže tím, jak to bylo venku, tak... A jak moc je vůbec důležitý u vás ta divácká podpora, protože ta vaše trať je jako relativně dlouhá, že jo? A tak kde je nejlepší, když diváci fandějí? Tak většinou bývají ke konci těch posledních 200 metrů. A je to znát, já jsem si vždycky říkala, že mi to za stolik nepomáhá, ale asi jo. Akor když vím, že ty fanoušci jsou pro nás, že když je to v domácím prostředí, tak je to velká podpora. A zažila se někdy závod ve městě kromě Prahy? Takže jsou takovýhle závody tradiční? Jezdíme na závod do Bazileje, taky na osmě. To je taky velice zajímavý závod, protože je delší, má asi 6 kilometrů a je s otočkou o 180 stupňů. Takže
Jo, 180. Ano. Takže jedeme proti proudu a zpátky jedeme po proudu. No a je to moc hezký, tam teda jsou taky diváci po celé délce trati a panděj všem a je to fakt super zážitek. Bazilej, se říkala. Bazilej. A proč zrovna Bazilej? Nevím, tak tam začali tenhle závod někdy v roce, já to si nevzpomenu, je to pár let zpátky, ale není to tak tradiční závod jako primátorky a prostě jsme si řekli, že to zkusíme a docela nás to okouzlilo, takže se tam vracíme každý rok skoro. A jak funguje ta otočka, když tam to asi nejedete najednou, nebo jedete a všichni najednou se točí, nebo? To je umění toho kormidelníka, vlastně si skorigovat tu posádku a vymyslet, jak to teda otočí, no, tu dlouhou loď. Mě by, Lenko, tykon zajímalo, já jsem se ti zeptal před naším rozhovorem, jestli je něco, o čem by ses opravdu nechtěla bavit, jestli hlavně se mě neptej, jak bylo v Tokiu, no nedá mi to, já jsem v Tokiu byl taky, ale samozřejmě naše posluchače zajímá, protože přece jenom ty jsi byla na třech olympijských hrách, což je celkem úctíhodný. Přesto Tokio. Jak na to vzpomínáš? Zvláštní olympiáda. Pro mě to byla ultra zvláštní olympiáda, ale tak pověs mi tvoje pocity. Bylo to hodně náročný. Bylo to vlastně úplně jiný. Nebyli tam ty diváci, byli tam jenom vlastně organizátoři, byli teda strašně milí Japonci. Bylo to jiný, no. Ještě se nám úplně nedařilo ze začátku, takže tím to bylo fakt, fakt náročný, ještě to vedro. Tak je to poměrně nedávný, takže to mám ještě takový živý vzpomínky na to. Nebo spíš trošku mě mrzí, že nemůžu sdílet to nadšení těch, kdo se mě ptá, jak bylo v Tokiu, tak nadšeně. A trošku mě mrzí, že já z toho tak nadšená nejsem. Jasný, já tak přece jenom zažila si Londýn, Rio, tak předpokládám, že třeba v Londýně ta organizační stránka i vlastně ta atmosféra byla úžasná. Takže máš s čím srovnávat, chápu tvoje pocity. Mě by zajímalo vlastně, jakou roli hrálo ve vaší přípravě, nejenom i fyzický, ale vlastně i tý psychický ten odklad roční. Co bylo třeba, jak jste si řekli, tak teď to odložili, tak jak jste k tomu přistoupili? Tak já jsem byla trošku smutná z toho, ale nějak jsem to jako neprožívala zásadně, prostě jsem si řekla, no tak to bude o rok díl a trénovali jsme dál, no. Bylo méně závodů, tak to bylo takový divný, ale nějak jsme to zvládli a myslím, že docela jako dobře. A když jste přejeli po roce teda na tu olympiádu, na kterou jste se vlastně 2 roky připravovali, respektive místo těch obvyklých 4 let, to byla taková 5letá, tak když jsi tam přijela, honilo se ti to hlavou třeba na startu? Že jako, ne, to ne. Ne, vůbec. Já jsem byla hrozně natěšená, já jsem se fakt na to těšila. A po tom prvním závodě tam se nám opravdu jako nedařilo, tak jsem byla taková zklamaná a stálo mě hodně sil zase se naladit na takový to, že se zase těším na ten druhý závod a chci ho jet líp. A malinko se to jako zlepšovalo, ale bylo to fakt náročný, no. A proč se tam tak nedařilo v těch úvodních? Mohlo to být způsobený třeba i tím vedrem nebo podmínkama na kanále? Asi i tím vedrem, možná, že jsme se ani nestihli srovnat s tím časovým posunem, protože jsem až poslední 2 noci se opravdu vyspala. A tak nějak nevím, no jinak já jsem se cítila dobře, takže pro mě bylo těžký to, že jsem vlastně nevěděla, proč, co je špatně a proč se nám nedaří, no. Já jsem se dočetl, že vy jste vlastně používali, nebo měli jste možnost použít nějaká saunová kamna, která simulují teploty v Japonsku. Je to pravda? Je to pravda. A zkoušela jsi to? Jo, zkoušeli jsme to. Chodili jsme týden trénovat do takový heat chamber, tomu říkají. A tam vlastně to byli v podstatě jako v sauně. Vyhřáli nám to tam na nějakých krásných skoro 40 stupňů a vlhkost téměř 100%. A co jste tam dělali? No, jezdili jsme na trenažeru. Na veslařském trenažeru. Myslím, že jsme začínali na nějaký hodině a končili jsme třeba hodinu a půl, hodinu 40, ten poslední den. K
kolikrát jste tohle absolvovali, takovýhle celý trénink? Celý týden, takže myslím, že 7krát, že jsme chodili jednou denně. A to bylo jako v období těsně před olympiádou, nebo už? To bylo loni, myslím si, že to bylo někdy z jara, takže vlastně v takový tý covidový době, no. Takže jste si tak hráli v sauně. Byl na to čas, prostor, tak jsme to využili. A to je speciální nějaký prostor udělaný prostě pro vás? Nebo máte to na loděnici? To je prostor v Centru sportovní medicíny u pana doktora Dostála. A tam to udělali vlastně pro účely té přípravy na Tokio. Já jsem zmínil i podmínky na kanále. Slyšel jsem, že poměrně jako divně foukalo. Což samozřejmě jako nikdo neovlivní, ale byl ten tokijský kanál v tomhle tom specifický? Byl, protože foukalo z boku. Já jsem si myslela, že bude foukat vždycky jenom zleva, ale nakonec se ukázalo, že foukalo i z druhé strany, ale po každý z boku. Takže to bylo takový specifický a foukalo poměrně dost. No. Já bych ještě zůstal lehce u těch kanálů. Protože, jak jsi zmínila, že v Tokiu hodně zvláštně foukalo. Vlastně, když se staví ty kanály, zejména na olympijské hry, tak uvažuje někdo o tom, jak tam bude foukat? Mně přijde, že vždycky ta olympiáda zrovna je tak specifická, že to prostě nedokážu tomu věřit. My jsme zvyklí závodit na nějakých kanálech. Je to pár kanálů po světě. A ta olympiáda samozřejmě je vždycky někde jinde, že jo? Takže nikdo neví, co od toho očekávat a vždycky jsou tam takové podmínky jako trošku jiný, no, než jinde. Takže když si to vezmu, ty jsi jela 3 olympiády, Londýn, Rio, Tokio, tak jedna z nich, z těch kanálů, byl opravdu, že jsi tam přijela a řekla si, jo, tohle je perfektní kanál. Ne, ani jeden. To je hrozně zvláštní, že přitom olympiáda by zrovna měla být opravdu... Já ti můžu prozradit, já jsem se byl podívat v Paříži, kde máme společně jako vodní slalom i ten kanál a dozvěděl jsem se, že oni tam dokonce jednak náš kanál postavili s chybou, asi 30 cm prostě udělali jinak převýšení a váš kanál, ten rychlostní nebo veslařský, teda udělali zase kratší, takže... Takže se nemusíš tolik těšit, ale myslím si, že to dali do pořádku. Je pro tebe Paříž motivací? Přece jenom účast na 4 olympiádách, to už je celkem zajímavý číslo. Já bych řekla pravdu, tak o tom úplně nepřemýšlím. Já teď mám cíl Račice 2022 a uvidíme, co bude potom. Pro posluchače, Račice 2002, mistrovství světa v Račicích u nás. Shodli jsme se, že bychom to ještě chtěli zažít, protože jsme tam vyhráli Evropu, mistrovství Evropy v Račicích. A byla tam úplně skvělá atmosféra, tak jsme si řekli, že když Račice jsou už za rok, takže bychom měli vydržet do té doby. A jestli Paříž, tak to si asi povíme příští rok. A takže veškerá tvoje příprava nebo vaše příprava bude směřovat na příští rok v Račicích. Jak se ti v Račicích závodí? No, překvapivě docela dobře. Na té Evropě se mi jelo opravdu výborně. Jinak do té doby jsem si říkala, že to není úplně jako moje oblíbená destinace, ale ta Evropa se povedla a překvapilo mě to. Myslím si, že to bylo právě tou atmosférou, kterou vytvořili ty diváci. A třeba v Račicích na domácím závodě, tak vnímáš ty diváky opravdu až jenom v tom cíli, nebo už tam jsou podél trati? Přece jenom je to 2-kilometrová distance. Tak... Většinou jedou podél trati trenéři a pak jsou diváci až ke konci. A trenéři vás dokážou pozbudit? Dokážou. A jak vás pozbuzují? Náš trenér píská. Má asi 3 různý druhy pískání a podle toho, co píská, tak my poznáme, co děláme špatně. Snažíme takže se to zlepšit. Podle tónu pískání, jo? Přesně tak. Tak to nevěřitelné. A tak to se v tom nestratíte, když tam těch trenérů asi je víc, jo? Ne, on je tak pronikavý, že to se nestratí. Já jsem vlastně, pokud se nepletu, tak tvůj trenér je Pepa Lukš. Ano.
ty jsi v Londýně 2012 závodila na dvojských se ségrou, Jitkou, je to ano. Tak? A pak jste teda po olympiádě svoje sportovní dráhy ukončili. Jaký to bylo, jak na to vzpomínáš, jako závodění se sestrou? To bylo moc dobrý. to bylo vlastně... To byl začátek mý dospělý kariéry ve veslování. Takže pro mě hrozně důležitý období v té sportovní kariéře. A opravdu na to vzpomínám moc ráda. Lenko, tak ty se specializuješ na dvojskiv. Jak už jsme zmínili, část kariéry si závodila se svojí sestrou Jitkou. Nyní s Kristýnou Fleissnerovou, vlastně, jaký to byl pro tebe rozdíl? Dřív si závodila se sestrou? Probírali jste doma třeba vyslování, nebo to bylo tabu? Jaká byla ta spolupráce se sestrou a potom následně, vlastně, když máš zkušenost porovnání i s Kristýnou? No tak veslování jsme úplně neprobírali, protože jsme byli dost studijně vytížený, takže spíš mi třeba občas pomohla něco do školy, protože jsme studovali stejnou školu. Porovnání, no, je to, tyjo, já nevím, jak to říct, no. S tou ségrou to bylo takový specifický, protože ona pro mě byla vlastně od malinka s takovým vzorem, pak i sportovním vzorem. A vlastně i když už jsme jezdili spolu, tak jsem se snažila jí vyrovnat nějak, nebo aspoň přiblížit. Takže to bylo takový specifický v tomhletom. Takže vy jste spolu chodili i do stejné školy, tak nalezli jste si pak už na nervy? Jo, musím říct, že když jsme bydleli v tom malém pokojíčku spolu, tak trošku jo, takže pak jsme se přestěhovali do většího bytu, kde jsme měli každá velký pokoj, tak to bylo o dost lepší. No. Jaký to je trávit, a teďko nehledě na to, jestli to je sestra nebo parťačka z dvojskifu, jaký to je, protože těch tréninků spolu přes tu sezonu si musíte absolvovat hodně moc, tak soustředění, hodně dlouhý kempy mimo Českou republiku nebo mimo bydliště. Jaký to je? Musím říct, že mám na ty parťačky štěstí, že jako neřešíme žádný zásadní problémy, nevyřešitelný. A jsme obě dvě dost tolerantní a jako nekonfliktní, takže my to nějak zvládáme fakt dobře. A trénujete ještě s někým? Jako, máte nějakou tréninkovou skupinu? Nebo? Máme tréninkovou skupinu, je nás dost holek a většinou to bývá, takže vlastně tu zimu trénujeme společně všichni a pak vlastně čím dál je to k tomu vrcholu sezóny, tak většinou už třeba holky nemají závody nebo se připravují na jiné závody, takže se to oddělí a už trénujeme sami. A je důležitý být v té tréninkové skupině nebo třeba někdo trénuje úplně sám? Myslím si, že jo, nebo pro mě je to důležitý. Já si neumím představit, že bych trénovala úplně sama nebo třeba celý rok jenom v té dvojici. Je to takový docela příjemný, když je víc lidí. Jakou roli hraje psychika v té dvojici? Protože já třeba, když se sám připravuju na závod, tak se prostě jsem ve své zóně, snažím se do ní dostat. A teďkon, když jste tam dva, tak, nebo dvě, pardon, probíráte spolu taktiku už těsně před závodem, nebo obě dvě prostě mlčíte a soustředíte se jenom na sebe? Tak když nějaký ten plán na ten závod máme, tak se většinou shodneme, řekneme si to a jinak jako v té hlavě se soustředím sama na sebe. Jenom je pro mě důležitý vědět, že v tom druhém mám oporu a jako vědět, že tam je se mnou prostě v každém tom záběru na té lodi, takže před závodem nějaký takový, jako že se plácneme a řekneme si, že se těšíme nebo že to dáme, tak to je pro mě důležitý. A poznáš třeba, když je nervózní, jako víc než předtím, nebo jako... Jo, to se pozná. A ovlivní tě to, nebo si řekneš prostě, budu se... Ne, zatím ještě nebyla tak nervózní, abych si řekla, že to je jako kritický. Kristýna nebývá moc nervózní, to je na tohle fakt dobrá. To spíš já, ale už je to taky o dost lepší, než to bývalo. Lenko, jak vypadá typická příprava veslařky? Jak poměr třeba té suché přípravy vůči tomu trénování ve vodě?
Tak poměr, tyjo. Těžko říct. To by ti řekl trenér. Protože my jsme třeba... tak 60-40. Jo, my jsme třeba na té vodě jako hodně často, asi pravděpodobně, protože jsme asi víc techničtější sport, řekl bych, že tu techniku jako musíme asi najíždět víc. Tak u vás... U nás třeba... se to liší vlastně tím obdobím, no. Jestli je to vrcholná závodní sezóna nebo období, anebo ta zimní příprava, která se odehrává téměř furt jako na suchu, no. Co to je? Posilovna, trenažer, veslařský běh. Baví tě to? Jo. Nebo tak... je to nutný zlo? Je to tak, ne úplně nutný zlo, tak není to tak zábavný jako na vodě, ale přežít se to dá. Fyzická, bavíme se o fyzické přípravě. Mě by zajímalo, jestli řešíte i psychickou přípravu. Řešíme. Já musím říct, že mi hodně pomohla psycholožka v takovém tom období, kdy vlastně ségra už neveslovala a ještě jsem úplně jako neměla tu Kristýnu, nebo ještě před Kristýnou to vlastně bylo. Tak mi hodně pomohla, protože když to tak řeknu, tak vlastně se ségrou jediný závod, který se nám nepovedl, tak byla olympiáda, což je dost blbý. Jasně. Pro psychiku, takže a pak vlastně přestala a já jsem byla tak jako střídala jsem ty partičky a furt to nebylo ono, že jo. Tak to mi hodně pomohla psycholožka. A teď už vlastně nespolupracujem tak intenzivně, ale jako víme o sobě a... A je třeba možný se jako specificky připravit na jeden konkrétní závod, jako no, psychicky? No tak to by jako... mě zajímalo. Protože vím, že se mi to párkrát povedlo. A jako fakt by mě zajímalo, jestli to jde. Takže taková výzva. To cíleně tohodle dosáhnout. No. Myslíš si, že pro vás je lepší z toho psychologického hlediska, že sedíte zády tomu cíli? Možná blbá otázka, tak, ale... Tak zažitý, že na to asi neumím odpovědět. Na co ty se díváš? Já se dívám na start, no, takže já vidím... Jo, máš nějaký jeden bod? Máme ty mety, že jo, jasně. Tak takhle periferně vidím, kterou metu jsme přejeli. Občas se trošku přepočítám, tak jsem pak překvapená v tom závodě. Ale tak nějak už jsem na to zvykla. Je třeba nějaký rozdíl v tom, jak trénujou jednotlivý státy, třeba ty hodně silný tradiční státy? Myslím Koukáte si, se třeba jo. do zahraničí, jako, když to řeknu, jako, že kopírujete něčí styl tréninku nebo projev v závodě? Nekopírujeme, ale jako sledujeme to. Aspoň to já jsem co samozřejmě lze, nechtěl že? Říct kopírujete, no, ale jestli se třeba inspirujete někde? Asi jako jo. A který jsou státy? No takový ty velmoci, že jo, Německo, Nizozemsko, Zéland. A protože veslování je hodně tradiční sport, asi jeden z těch nejtradičnějších třeba v tom olympijském programu a hodně tradiční je univerzitní veslování. Lákalo tě někdy třeba se dostat na nějakou univerzitu do zahraničí, ať už do Velké Británie nebo Musím do Ameriky? Musím říct, že jsem o tom uvažovala chvilku, někdy, když jsem byla na střední škole, ale nakonec jsem jako nikam neodjela, protože jsem si říkala, že mám jako tady nějaký ambice a myslím si, že to není úplně ideální pro takový to fakt jako vrcholový veslování, že třeba nějaký mládežnický kategorie, tak proč ne? Ale jako být celý rok pryč a pak přijet a chtít jít na olympiádu, tak si nemyslím, že je úplně ideální. Takže si nemyslíš, že to třeba nějakým tom období prostě náctiletí? No tak hlavně proto, že se tam jezdí hlavně na osmách, že jo? A to nebyla prostě moje disciplína, takže asi proto, no. Jasně. Dobře, Lenko, náš čas se pomalu chýlí ke konci. Já bych chtěl jenom, aby se ještě jednou teda, když tak pozvala na ty pražské primátorky. Máme tu krásnou příležitost. Tak kde je jasné, je to v centru Prahy. Tak, moc vás zvu. Přijďte určitě se podívat na univerzitní osmy. Ty jsou již v pátek 17. září. Říkám, ne. Je to v pátek 17. No. To jsi mě teda sama zaskočila.
ale je. Pátek 17. září na Rašínově nábřeží. A víkendový program, já budu závodit na skifu, ale uvidíte spoustu skvělých osem. Říká Lenka Antošová. Lenko, díky moc, že jsi udělala čas a že jsi tady se mnou strávila takovou příjemnou hodinku. Já děkuji za pozvání. A od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí Vavřin Zradilek.